Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Ve Spojených státech amerických se vyskytl velký a závažný problém. Změnila se forma mediálního ovlivňování veřejnosti. Sdělovací prostředky přešly od úkolu informovat o tom, co se děje, k ovlivňování a komentování toho, co se děje. V americkém školství bohužel humanitní oblast degradovala do podoby, kterou ovlivňuje politická korektnost. Je velmi těžké srovnávat titul člověka zabývajícího se nukleární fyzikou s titulem někoho, kdo studuje genderový problém transvestitů. Ano, z obojího můžete mít doktorát, ale v nukleární fyzice musíte něco umět. Ekologičtí aktivisté jsou stále horší, mnozí už nechápou ani trojčlenku. To je jen několik postřehů z rozhovoru, který jsme vedli přesně před týdnem s publicistou Dušanem Neumannem, který žije už skoro 40 let ve Spojených státech amerických. A mluvili jsme ovšem také o prezidentu Donaldu Trumpovi, a to jinak, než je v našich médiích většinou zvykem. Mým dnešním hostem je publicista Dušan Neumann, který ve Spojených státech žije už bezmála 40 let. Dušane, buď vítán. Dobrý den. Ty jsi někde řekl, že se za Donalda Trumpa rozhýbala ekonomika, nezaměstnanost je na nejnižších číslech, u černošské menšiny vůbec nejnižší od doby, kdy se vedou statistiky, a je také nejnižší počet lidí závislých na podporách. Jen to samo o sobě, tato řeč čísel, by mohla stačit k tomu, aby ho média, řekněme, respektovala nebo brala vážně, nebo řekla ano, ta čísla hovoří jasně. Ale dá se říci, že u mnohých médií i toto jsou pro něj vlastně minusové body. Částečně ano, protože oni to zdůvodňují tím, že nezaměstnanost začala klesat za Baracka Obamy, který to tím pádem všechno nastartoval. Je pravda, že vláda Baracka Obamy se dostala přes tu původní, přes tu krizi takovou velmi silnými dotacemi do průmyslu, některé se vrátily, některé se nevrátily, ale ta vlastní ekonomika se rozjela až po uvolnění nesmyslného počtu regulací. Když nastoupil Donald Trump do vlády, tak ten státní registr vyhlášek, regulací, nařízení a podobně měl asi 160 tisíc stran a dnes jich má něco kolem 65 tisíc. Takže to, co se uvolnilo, tak ta ekonomika okamžitě se jako otřepala a rozjela. Jedna z těch věcí je, že se uvolnily i ty podle mě nesmyslné ekologické předpisy. Za Baracka Obamy to došlo tak daleko, že třeba koncentrace arzénu ve vodě byla téměř nulová a taková voda nikde na světě neteče, není. A to vlastně, to se zrušilo. Říká, podívejte se, vemte to na nějaký rozumný základ. Takže se obnovila se průmyslová odvětví, která byla uškrcena tím vším. Za Baracka Obamy se vyhlásila vlastně válka uhlíku. Nejenom tady uhlí, ale uhlíku, což vzhledem k tomu, že naše tělo je z vody a uhlíku, mě připadá jako nesmyslno, ale prosím. Náhodou ono by to odpovídalo, protože to vypadá, že jsme skutečně vyhlásili válku sami sobě. No, je to tak. A tohle to kleslo. Já tam, kde já žiju, to je takové jaksi americké Mostecko, by se dalo říct. A třeba ta rekultivace začala už v 80. letech, to začalo za Ronalda Reagana. A dneska, kde byly povrchové doly, tak je to zasypaný, rostou tam březové háje, a dá se tam chodit na houby. Ne všechno ještě, ono přece jenom, když se ta země ničila 100 let, tak ono to trvá daleko déle, to dá do pořádku, ale to už je deleta, že jo. Tam existují takzvané kogenerační elektrárny, které se budovaly tak, že se převezly na haldy, na hlušiny, a jelikož Pensylvánie je jedno z nejbohatších teritorií na antracit, tak v těch haldách bylo až 25% antracitu. Tak se na tom postavila na těch haldách elektrárna, která na vodíkových hořácích katalytických pálila tyhle ty haldy.
Protože to je antracit, tak z toho nešel žádný kysličník křičitý, jenom voda a CO2, zločinné CO2, tedy v mnoha očích. A ten popílek se vymýval vodou, takže ta elektrárna postavila dole fabriku na sádrokarton. Co zbyla pára, tak se prohnala skleníky, takže elektrárna začala ještě prodávat okurky a rajčata. A do potoka šla daleko čistější voda, než jakou ta elektrárna vzala. Jediné, co byl problém, byly emise CO2, které vzhledem k tomu, že Pensylvánie, jak už slovo název naznačuje, je samý les, no tak ty lesy tam spotřebovaly, nebyl žádný problém nikde. No a to se za Obamy zastavilo. Prostě ne, žádný elektrárny jako takový, všecko likvidovat. Žádný uhlík. Žádný uhlík. A to se teďka povolilo, takže uhelné doly. Zajímavé, že teda v Pensylvánii většina uhelných dolů, kam to uhlí jde, jde tam, kde toho uhlí kdysi bylo nejvíc, to je na Ukrajinu. A Trump to znovu obnovil? Jo. Tyto elektrárny? A Trump prostě zrušil ty regulace, které ty elektrárny ničily, které je dělali ekonomicky nevýhodnými. A to se zrušilo takhle. On nemůže, znova, jak je struktura americké společnosti, Trump mohl rušit jenom exekutivní příkazy různých prezidentů, vlastním exekutivní příkazy. To, co odsouhlasil kongres, to on zrušit nemůže, že? To je věc kongresu. Ale Obama vládl téměř někde jako diktátor exekutivními příkazy. Já vám neřeknu, kolik jich vydal za tu svoji vládu, ale byly jich jako stovky. Mm-hmm. A to ten Trump zredukoval zase stovkami. A já stále nevím, kde se v Americe vzala ta ideologizace médií. Protože vždy jsme vnímali to, že novináři v Americe jsou třeba trochu více se klonící anebo více sympatizující s republikány a druhá skupina zase třeba s demokraty. Ale to, co se tam teď děje, co můžeme vidět a mnozí to označují za hon na Trumpa nebo mediální lynč Trumpa, to skutečně připomíná komunistická média. A já stále nechápu, co se s těmi médii americkými stalo. A ta odpověď také není jednoduchá a samozřejmě moje je zkreslená mým vlastním postojem, ale ono to začalo už vlastně výměnou edukativních elit na amerických univerzitách, kde na univerzitách po té květinové revoluci v 60. letech, tak vlastně mezi vyučujícími zůstali ti, kteří se v tom soukromém sektoru tak dobře neuplatnili. A to byly většinou lidi velmi levicového nebo pokrokového myšlení. A ti začali vychovávat nové generace. A zase říkám, je to na těch humanitních směrech. Prostě u nukleárního fyzika nebo u člověka, který se věnuje zalesňování, tam je to evidentní. Ten na tomhle to nemá časy to zdůvodňovat nějakými ideologickými strukturami nebo modely. Takže ti lidé, kteří vyučují dneska na těch humanitních směrech a vidíte, že oni se tím moc neuživí, takže se ty humanitní směry rozšiřují do takových detailů, které podle mě si nezasluhují vysokoškolských titulů. A ti vyprodukovali ty novináři, kteří dneska jsou v těch hlavních médiích a ti mezi sebou už netrpí ty, kteří s nimi nesouhlasí. Takže proto... To je můj názor. Jo. A druhá věc je, že ta média už tak, jak jsou dneska ekonomicky strukturovaná, nezávisí tolik na prodeji reklam přímo zákazníkovi. Že to buď té velké společnosti nebo někam jinam, ale jelikož noviny čte daleko méně lidí než dřív, tak prostě reklama na mýdlo už nikoho nepřiláká tak jako dřív. A už není tak jako ekonomicky důležitá. A se strukturální změnou i ve velkých společnostech s nástupem těch, dálo by se říci, počítačových, ale zejména těch softwarově počítačových, a vlastně to začal i ten hardware jako Apple, kde se soustředila hodně těch progresivistů. A ti už sami přes ten... A ti ovládají internet. Jo. A když si všimnete třeba toho Facebooku slavného, takže ten je dneska daleko cenzurovanější, než byl před třema lety,
než Zuckerberg poprvé přijel do Německa. Jo. Ve státech to ještě tak není, ale tady v Evropě, co se setkávám s názorem, tak je ten Facebook cenzurován docela dost. Dá se říci, že bdí dnem i nocí nad správnosti informací, které se tam zveřejňují. Ale z tohoto důvodu si myslíš, že na univerzitě v Berkeley po zvolení Donalda Trumpa museli zasahovat týmy psychologů, kteří dávali dohromady zhroucené studenty nad tím, jak dopadly volby a museli jim dávat takovou tu první psychologicko-psychiatrickou pomoc? Já teda musím říct, a zase je to můj soukromý názor, že to, řekl bych, akademickou genderizací, neznám proto jako dobrý český výraz, a dochází i k jinému výběru studentů, kteří chodí na tyto školy, a výsledkem je to, čemu bych řekl, demaskulinizace americké společnosti. Prostě pořádně mužského už nenajdete. No. Jsou to bábovky. Mm-hmm. A jich hodně. Zejména mezi těmi akademicky, humanitárně vzdělanými. Je to velice zajímavé sledovat třeba statistiky. Dnes ty vysokoškolské tituly víc je už dívek, dneska absolventek, než těch kluků. A to začíná být i v technických oborech, že v právu a v medicíně, tam je to evidentní. No a ty holky nenacházejí životní partnery. Hodně jich zůstává svobodných nebo... To je prostě jedno, ale tradiční forma, a to je ještě další věc, která ve Spojených státech je problematická, že tradiční forma lidského reproduktivního spolužití, manželství, taky odchází. Krize rodiny? Krize rodiny. Významná krize rodiny. Ty role už nejsou tak rozděleny, jako byly ve tradiční společnosti. Dnes, kde se zase u těch progresivistů se prosadžuje, že teda dítě se rozhodne, kdo je tatínek, kdo je maminka. No, to jako já člověk z analogového století to prostě nechápu, jak je to vůbec možné. No. A má to někdy, řekněme, takový ten pokrokový dopad, a nebo to v těch lidech vlastně vzbuzuje frustraci? Já myslím, že to vzbuzuje hlavně frustrace, že ten pokrokový dopad to má mezi těma celebritama, kterým nezáleží moc na penězi, když si nějaká hollywoodská dvojice prostě rozhodne, že nechají děťátko až do 5 let se rozhodnout, jestli bude chlapeček nebo holčička, a mají na kontě 40 milionů dolarů, tak je to celkem jiný. A když je tatínek horník a maminka je švadlena, tak tam to funguje jinak, že jo. V okamžiku, kdy dojde ke krizi rodiny, ke krizi mužské a ženské role, pokud dojde ještě navíc k ideologizaci médií, tak to už ale máme pokrytou prakticky celou společnost občanskou. Ano, to máme, ale znova já musím upozorňovat, že... Jak kde a mm-hmm. co je vidět. Mm-hmm. Jo. Že většina lidí, které já znám, zase mohu uvádět příklady menšího města a lidí, které já znám, že jo, kamarády a jejich rodiny, tam se to za těch 40 let nijak nezměnilo. Ale ti lidi s tím nikdy nevystupují a zatím nejsou tedy utlačováni tak, aby pocítili jít demonstrovat nebo vytáhnout ty muškety, co mají doma za trápnem, protože ještě jim není zlé. A asi taky nebude. A na druhou stranu ten samočistící princip, jak si americké demokracie, on je takový, že já tomu říkám, že Američani potřebují vždycky nějaký menší Pearl Harbor, aby se rozhoubali. Že dokud to není, tak jim to jedno. Protože nejdůležitější vláda je u nás na vsi. Ta je důležitá. Pak je to ten okresní soudce, který se volí, že tam se soudci volí, a náčelník policie. Pak je to tedy státní parlament, no a pak je to ten velký bílý otec v tom Washingtonu, který vlastně nikoho tak moc nezajímá na té místní úrovni. Protože ten jako do našich životů nějak nezasahuje. Jo. To je mediální záležitost, ale důležitý je, jaký daně my si odsouhlasíme u nás doma. Protože zajímavé je, že místní a státní daně často bývají daleko vyšší než ty daně federální.
Já jako penzista třeba neplatím federální žádný, ale místní já musím. Myslím si, že když by nás teď poslouchal nějaký fanoušek Hillary Clintonové a CNN, tak by řekl, že si s tebou notuji. A já musím říct, že ani nemohu říct, že bych se stavila na tu nebo na druhou stranu, ale když si uvědomím, že jen o údajném spiknutí Donalda Trumpa s Putinem bylo za 2 roky napsáno kolem 500 000 článků, tak já zkrátka nevěřím v tuto chvíli. Pochybuji a mám při poslechu těchto zpráv úplně stejné pocity, jako když jsem musela ve škole otevřít Rudé právo a číst. Tam je strašně zajímavé, že tyhle ty lidi, kterýma říkám, jsou to světoopravci, oni nemají smysl pro humor. A nastartoval si to Donald Trump sám před 2 lety, když tehdy se prověřovala ta aféra okolo Hillary Clintonové a jejího domácího serveru a 33 000 smazaných e-mailů. A tehdy Donald Trump říkal, vy je nemůžete najít, no tak já řeknu tady tomu KGB, až je najdou, až vám je předloží. Ty lidi bez toho humoru říkali, on vyzval toho Putina, aby on špicloval a aby to dodal. No, to je jasný důkaz, že oni jsou spiknutý. No. Jako to se nedá brát samozřejmě vůbec vážně. Opravdu to vzniklo takhle nejapně? No, úplně. Nevěřila byste tomu, ale je to tak. Chování demokratů současné za ty 2 roky si v nějakém článku označil, že hraničí s vlastizradou. A to jsou silná slova. Řekni mi, jak se to projevuje a proč si zvolil takovýto výraz? Já asi, protože jsem nenašel lepší výraz než zrada amerických principů. Jejich cílem je přijmout z Evropy to, co já v Evropě považuji za nejhorší, to znamená, to jsou lidé, kteří by si přáli, aby se stát staralo o všechno. A americká společnost založena na individualitě. A tady ty demokrati prosazují naprostou kolektivizaci. A to podle mě je zrada amerického principu. A ta kolektivizace, jak my sami víme, to prostě je cesta do pekel. Že jo? Protože to zbavuje nejdříve lidi z odpovědnosti sama za sebe a iniciativy a vytváří se generace čirých konzumentů. A čím je ta generace těch konzumentů širší, tak tím nižší má nároky na to, co vlastně konzumují. Ty jsi také říkal, že ti přijde naprosto nestydaté to, že Trump jede na nějaké důležité jednání s pokud možno s nějakým diktátorem a jeho média doma mu začnou takzvaně mydlit schody. No, to bylo v případě, kdy jel jednat s Kimem, že jo? Tak okamžitě, jak si odstartovalo Air Force One, tak už první, co bylo, to nemůže dobře dopadnout, to neuspěje, ten Kim je chytřejší než Trump. Jo? Ale a vůbec vlastně se nezmínila média o tom, že ještě měsíc před zimními olympijskými hrami v Seulu uvažovali různé olympijské výbory, že tam vlastně nikoho nepošlou, protože jsou tak blízko těch severokorejských hranic, že to bude nebezpečný a že pro toho Kima tam vypálit pár dělostřeleckých salv bude téměř beztrestné. A nikdo vlastně neocenil to, že proběhla olympiáda v úplném bezpečí. A to byla hlavně ta Trumpova zásluha. Jo. Já nemohu říct, že by ten Kim to bez toho Trumpa neudělal, to je jasné, ale tu jistotu tomu dodalo tohleto jednání, že to potom skolabovalo. Je podle mě zase další důkaz toho, že prostě ten Trump se nechce kamarádit. Tam je nejhorší ta diskrepance mezi tím, jak on se vyjadřuje. Protože on těch slov zná pár, anglicky, tak každý je pro něj přítel a rozumím se a úplně nejlepší. Takže když toho Kima označí, jako že jsme si velmi přátelsky pohovořili, tak to zní nesmyslně. Jo. Nebo téměř zrácovsky, jak může se s tím tyranem vůbec dohodnout. Ale to znovu říkám, to je ta jeho jaksi omezená schopnost takhle se vyjařovat na veřejnosti. Zajímavé je, že jsem mluvil s několika lidmi, kteří se s ním setkali osobně a říkají, že jaksi v soukromém hovoru je to jiný člověk a že je velmi milý.
A je to velmi pravděpodobné, já si vzpomínám, jo, když jsem tady ještě jako novinařil, že když se člověk setkal s Georgem Bushem mladším osobně, tak to byl taky nesmírně milý člověk, vůbec nekoktal, vůbec se nezarážel, byl velmi bystrý, reagoval humorně a byl to úplně někdo jiný než ten člověk na obrazovce, který čet ty teleprompty a vypadal jako, nemůžu říct jako blbec, ale jako někdo, kdo taky na to nemá. Hmm. Ty si myslíš, že Donald Trump je dobrý prezident? Já si myslím, že je dobrý prezident, nemůžu říct, že je nejlepší samozřejmě, ale zase dívám se na výsledky těch dvou let a to, co on všechno ustál. Kdyby ho nechali týden vládnout, tak se ukáže, co ještě dokáže. Ale ono vlastně nemá jinou volbu, než reagovat podle těch, v těch nejužších mantinelech, a které teda jsou narýsovány v té první knize, kterou napsal, je to umění dealu, Art of the Deal, umění dohody nebo tak. A on skutečně jako obchodník podle toho postupuje a ono to někdy vypadá nesmyslně, ono to nesmyslné je, že ten jeho základní princip je, dejte si úplně nesmyslné požadavky, do něj zamaskujete, co opravdu chcete a pak ustupujte a nakonec získáte 2/3 toho, co vlastně jste chtěli. Jo. Ono to v politice a diplomacii tak často nefunguje, ale jemu to ku podivu nějak funguje. Nevždy, pochopitelně. A přesto si říkal, že se média nenávisti k Trumpovi a k tomu, co Trump představuje, nevzdají. Co vlastně pro Američany ale představuje Donald Trump? Co reprezentuje? A řekl bych pro tu vrstvu, které tedy demokraté Hillary označovali jako opovržení hodné, tak pro ně je to návrat ke tradičním hodnotám. A ty tradiční hodnoty nejsou reprezentovány jenom třeba svobodou náboženskou, tam se vlastně toho tak moc neděje, ale návrat k zodpovědnosti sebe samého za sebe sama. A tam je to evidentní. Ten podporuje tradiční formu rodiny, přestože teda byl to krátce vyvedený, ale to je celkem jedno. Podporuje jaksi malé podniky, neboť bohatství Spojených států netvoří ty velké konglomerace, ale skutečně ty malé podniky a ta komunitní aktivita ekonomická i ta ostatní. A tak když není svázaná, tak i ty velké vlastně společnosti, ty vznikají v těch garážích, jako vznikl Apple a Microsoft, to všechno vzniklo v garážích. Nakonec i ten Musk začínal takhle. Jo, a pak se na to a to je ta další věc, který přicházel s tou daňovou reformou, že ten dobrodružný nebo kapitál, nebo ten kapitál zbytný, jsou Američani a pořád ještě jsou ochotní víc investovat do podniků, které jsou riskantní. A ono třeba v 8 případech nevyjde, ale když ty dva vyjdou, tak pak se začne něco dít a začne se něco točit. Jo. To je právě příklad ty komunikační revoluce, kterou jsme zažívali. To může být i příklad pro další vývoj na poli energetiky. Je známo, že ti venture kapitalisti ti investují třeba do problematiky nukleární fúze, která je matematicky spočítaná, to všechno jako by mělo fungovat, akorát nikdo neví, jak se to dá udělat a pořádně, a aby to nestálo daleko víc než všechno ostatní. Ale do toho se pořád investuje. Jo. Investuje se do všech možných forem vývoje nových baterií, protože celá elektrifikace dopravy energetiky na ty, jak se říká, obnovitelné zdroje nemá smysl, dokud nebude vyřešen způsob, jak tu energii uchovávat. Když mi takto vysvětlíš, že to pro běžného Američana, kterého ty znáš, představuje Donald Trump, tak řeknu ano, to nezní úplně nezajímavě, ale prozraď mi, proč většina amerických médií reprezentuje opak. A když tu otázku ještě rozšířím, protože ty znáš Američany už 40 let, ale zároveň znáš také přes 30 let Čechy, tak jak si vysvětluješ fakt, že i u nás většina médií sympatizuje s těmi demokratickými médii nebo s těmi demokraty v Americe, byť by to nikdy nepřiznali?
A tady to vysvětluji velice jednoduše, protože to je ten omezený přístup ke zdrojům. A tady je tradicí, že se berou zdroje, které se považovaly a byly reputabilní. Že? To je ten New York Times, Washington Post. A myslím, že se tady moc nezaznamenala právě ta ideologická změna v těchto médiích. Z amerických jiných médií prakticky tak tady je k dosažení, akorát CNN a přes internet někdy je to zadarmo, někdy ne, ABC, ale to jsou třeba ta ABC, já ji tady sleduju, to jsou zprávy, které jsou den nebo dva staré, takže jako na zprávy už to není. A ty komentáře, ty jsou třeba tomu českému prostředí tak vzdálené, že málo kdo si dá čas a bude sledovat debatu dvou politiků, jenom která se odehrála před dvěma dny, o problému, který se Evropy nebo jenom Česka už skoro vůbec nedotýká. Jo. Zajímavé je, že právě v těch konzervativních médiích se nejvíce dneska vyskytují lidi, kteří nejsou z novinářského prostředí. Vemte si příklad kanadského profesora psychologie Jordana Petersona, který se stal světovou celebritou jenom proto řekl a dost. A vyšel s tím asi 12 body, že jo, jak se na to dneska dívat a podle toho chovat. A najednou zjistíte, kolik lidí si říká, no jo, teď to je, co já si vlastně myslím. Všechno. A je Peterson takovou hvězdou v Americe, anebo spíš v Evropě? Tak teď je víc jako v Evropě, ale v Americe byl samozřejmě. A zase je to zcela typické, že některé univerzity ho nepozvou, nebo když ho univerzita pozve, tak ti progresivní studenti mu nedovolí tam vystoupit. Jo. A to takže Oxfordská univerzita. Jo, já už bych dneska, musím říct, já už bych dneska svoje dítě do Ivy League, do školy neposlal. Jako určitě ne do Yale, do Harvardu možná tak ještě na medicínu. A do Berkeley ani náhodou. Ale jsou soukromé univerzity, které podle mě mají dobrou reputaci i na tomhletom poli, ale oni tak moc neinzerují, no. Dušane Neumanne, loučím se s tebou, jsem ráda, že jsi se s námi povídal a že jsi nám ukázal svůj osobní pohled na Ameriku roku 2019. Díky moc. Já také děkuji a zejména děkuji za to, že jsem mohl ukázat, jak se ta Amerika jeví z hlediska obyčejného amerického občana. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v úterý 15. října uslyšíte první díl rozhovoru s americko-českým ekonomem profesorem Milanem Zeleným. Budeme mluvit třeba o propojení politiky a ekonomiky a pro někoho možná trochu překvapivě o úloze politických stran. Poslouchejte nás opět v úterý od 6:30. Bylo by mylné se domnívat, že základním posláním nebo cílem strany je pomáhat obyvatelům, pomáhat voličům. To, co se vnímá jako určitá pomoc nebo podpora, je v podstatě pouze nástroj k tomu, aby ta strana vydržela co nejdéle. Milí posluchači, uslyšíme se opět brzy, opět tady na webu Svobodné univerzum v pořadu Kupředu do minulosti. Pište nám a poslouchejte své oblíbené hosty na našich stránkách i na Facebooku. Najdete tam všechny doposud odvysílané pořady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.